Krásný den. Dnes budu odpovídat na otázku Katky, která mi píše. S partnerem jsme spolu už pár let s menšími přestávkami a odloučeními. Díky mé vnitřní práci na sobě, vykomunikování si problémů a změně chování či myšlení máme teď pěkný, stabilní a fungující vztah. Problémy však nastávaly v intimní oblasti. Vždy jsme měli problém se sexuálním životem. Partner měl v minulosti, ale i teď problém s ejakulací. Párkrát se stalo i to, že mu penis změknul po dobu sexu, protože ho necítil dostatečně ve vagíně a nevzrušovalo ho to natolik, aby vyvrcholil a ejakuloval. V životě neměl mnoho vztahů a dlouhodobě byl sám a své potřeby uspokojoval díváním se na porno a rukou. Myslíme si, že je to z důvodu necitlivosti penisu a dostatečného vzrušení při sexu. A další důvod je, že tam asi má nějaký blok, který nedokáže odstranit a nedokáže se úplně uvolnit a vyvrcholit. Mysl a hlava mu velmi pracují. Dokázala byste nám něco doporučit, co by nám mohlo pomoct v naší situaci? Chtěli bychom dítě. A já bych tady potřebovala co nejdřív otěhotnět. Děkuji za dotaz. Co já v tom vidím? Je pravděpodobně něco, co trápí v současné době mnoho mužů. Bylo zmíněno, že se muž uspokojoval u porna, což dělá obrovská spousta mužů, a často způsobem, který ovšem bohužel vůbec nepodporuje ve výsledku hluboký prožitek v intimitě a partnerský sex. Protože pornografie jako taková je úplně jiný typ vzrušování se, než být se ženou. Při pornografii pracuje mozek, pracuje hlava, pracují myšlenky, obrazotvornost, fantazie. Zatímco při skutečném milování potřebujeme zapojit tělo. Potřebujeme, aby tělo prožívalo, potřebujeme, aby tělo mělo vládu nad tím, co se děje, nikoliv naše hlava a naše představivost. Bohužel mnoho mužů v současné době zapojuje fantazii i při milování s vlastní partnerkou, že si něco představují, něco, co je vzrušuje, aby aktivovali tělo. Je to dnes velmi běžná praxe, která je zase podporovaná právě pornografií, ale když se nad tím zamyslíte, tak masturbace u pornografie je něco úplně jiného než fyziologický sex. Nejenom tím, že na něco myslíme, máme myšlenky v hlavě, ale i tím, že máme úplně jinou pozici těla, kdy většina mužů přitom sedí a tělo je tím pádem nehybné, pánev je zablokovaná. Zatímco při běžném milování se pánev volně pohybuje dopředu a dozadu. No a abychom se navrátili zpátky do těla, tak je potřeba zapojit několik elementů. A ještě než se k tomu dostanu, tak i stimulace u pornografie pro mnoho mužů může vyústit v to, že se sníží citlivost penisu. Pokud je té masturbace hodně, tak se ztrácí citlivost penisu. A pak, když muž přijde k partnerce, tak se stane co, že nic necítí. Není to tak vzrušující, není to tak intenzivní, není tam žádný tak výrazný stimul, jaký nabízí právě třeba pornografie. A také kontakt s tím ženským tělem a s její vagínkou nemusí být tak intenzivní i fyzicky. Ale když se chceme milovat, tak se potřebujeme dostat do těla. A často to znamená tělo opět citlivit. Nejenom u mužů, ale i u žen. Protože může být i, že žena je odpojená. Může být, že i žena je hodně ve své hlavě odpojená od svého těla. A to může být, že nad něčím přemýšlí, že není plně vnořená do svého tělesného prožívání, ale je myšlenkami někde jinde. Může být, že i žena má nižší citlivost ve vagíně a pak i mužský penis na vagínku méně reaguje. Proto já párům doporučuji, a je to opravdu velmi, velmi třeba v dnešní době, kdy jako společnost jsme trénovaní, abychom byli hodně v hlavě, abychom hodně přemýšleli, hodně se soustředili, abychom byli rozumní, méně emotivní a tak dále.
ale pro uspokojivý intimní prožitek na úrovni těla i duše je důležité, abychom se dokázali od svého myšlení odpojit a vnímat tělem, vnímat smysly, vnímat vlastní pocity. A to znamená znovu se vnořit do těla. Co nám k tomu pomáhá? Pomáhá nám, když tělo uvedeme do pohybu. Pomáhá nám, když trénujeme vypnout hlavu. Pomáhá nám, když se zaměříme na svůj dech. Podobně jako při meditaci v podstatě trénujeme, jak nemyslet, jak být tady a teď a navíc, jak vnímat své tělo. I při meditacích se lidé snaží nemyslet, nemít mnoho myšlenek v hlavě, být tady a teď. A právě soustředění na nádech a výdech může být pomůckou, jak toho lépe docílit. A zrovna tak při milování, to, že vnímám, jak se nadechuji, vnímám, jak vydechuji, pomáhá utišit myšlenky. Důležitý je i pohyb. Já už jsem zmiňovala pohyb pánve, ale celkově, aby se tělo mohlo volně pohybovat. A často právě i ta dechová vlna podporuje pohyb v těle. Já musím říct, že s lidmi na kurzech velmi trénujeme právě to, jak sestoupit z hlavy do těla na mnoha různých úrovních. A spolu s tím chci říct, abyste se sebou nebyli netrpěliví. Protože pokud za sebou máte život, ve kterém jste se učili potlačovat své pocity, nevnímat moc své tělo, a nebo to můžou být i návyky, masturbace, která vede k odpojení se od těla a rozbujení fantazie, tak zase často potřebujeme čas, než se tělo znovu probudí a zaktivuje, než se do toho těla navrátíme. V kontextu partnerství já tady moc doporučuji praxi vědomého milování, které je velmi o tom vnímat svůj dech, vnímat jeden druhého, vnímat své tělo, nemyslet, být. Jo? Dokonce při tom vědomém milování ani není podstatné, aby byl penis stále stopořený, protože i to padlo v dotazu, že se stalo, že muži změknul penis ve vagíně. Ano, to se může stát a to se děje a to není nic špatného, ani to není nic neobvyklého. Obzvlášť, když bychom pak měli delší milování, tak je přirozené, že penis takzvaně pulzuje ve vagíně, že je chvíli pevnější a chvíli měkčí. A i to vše se trénuje v praxích vědomého milování, které ve výsledku vede k tomu, že se naše tělo velmi uživuje a že objevujeme mnohem hlubší a mnohem zajímavější úrovně milování a prožitku, který je plný potěšení, plný lásky a současně i plný vášně. A já se znovu ještě podívám do otázky, co mě k tomu napadalo, když jsem ji četla. A, takže ano, časté dívání se na porno, častá masturbace spojená s fantazií, s obrazotvorností a s určitou nehybností v těle je něčím, co opravdu ve výsledku může velmi limitovat partnerský intimní život. A je důležité zapojit pohyb, zapojit dech, uvolnit třeba i svůj hlas a trénovat sebe, že nepracuje fantazie, ale že jsme aktivní a vnímáme a cítíme ve svém těle. Tady je ještě psáno, další důvod je, že partner má asi nějaký blok, který nedokáže odstranit a nedokáže se úplně uvolnit a vyvrcholit. Mysl a hlava mu velmi pracují. To je taky velmi důležitý bod, který hraje velkou roli v mnoha vztazích a životech. Protože jsme vyrostli ve společnosti, která není úplně přívětivá vůči sexualitě jako takové. Máme hodně předsudků, co se týká sexuality. A určitě jste zaslechli minimálně někdy větu, že sex je hřích. A i když to třeba není dnes už něco, co bychom lidem na první dobrou předávali, tak tohle přesvědčení, které tu bylo po mnoho staletí, pořád ještě ovládá i naše myšlení, naše cítění a naše těla. A v tomto kontextu se pak může dít, že máme potíž uvolnit se do sexuality, že jsme kolem toho ostražití, že přece nechceme dělat nic špatného, že na hluboké podvědomé úrovni, třeba ani ne na té vědomé, ale na té podvědomé, máme pocit, že
užívat si, cítit potěšení v těle, cítit vzrušení, vyvrcholit, že je to něco špatného, za co bychom se měli stydět. A tak v sobě můžeme podvědomě svou sexualitu blokovat, i když je s tím nejmilovanějším člověkem. A tyto bloky často vznikají v dětství nebo jsou součástí té rodové zkušenosti. A i když žijeme v době, která velmi vypadá, že je sexuálně otevřená, že dnes už o sexu můžeme mluvit, píše se o tom v časopise, máme o sexu mnoho knížek a tak dále, tak pořád tyto určité bloky a negativní přesvědčení a odsuzování ve vztahu k sexualitě jsou pořád ještě součástí naší společnosti. A i to pak může vést k tomu, že když jsme s partnerem, jdeme se milovat, tak něco v nás se zastaví, skočíme do hlavy, nedokážeme zastavit svoje myšlenky, nedokážeme nic cítit, najednou je veškeré vzrušení tam, i když tam třeba předtím bylo. A to je pak i o takové hlubší práci. Já tyhle procesy velmi pozoruji, protože už přes 20 let pomáhám lidem v oblasti vztahu a intimity a za tu dobu jsem pořádala stovky seminářů, kterými prošlo mnoho tisíc lidí naživo, fyzicky a další mnohem větší počty v tom online prostoru a v online kurzech. Ale můžu říct, že ta cesta navrácení se do těla, navrácení se do živosti ve svém těle, do radosti ve svém těle, do potěšení, je současně i cestou vstupu do své vlastní síly. A je to podpora vlastní kreativity, ukotvení se v sobě, sebedůvěry. Je tam toho mnohem víc. A tak my nechceme být odtržení od své sexuality. My nechceme být odtržení od zdroje svého potěšení a od zdroje své životní síly, kterou sexualita je. A když se na tuto cestu vydáme a takzvaně jdeme do těla, začneme víc vnímat své pocity, tak se může stát, že začneme víc vnímat i to, co naše cítění zastavovalo. Můžou to být různé pocity smutku, frustrace, zkrátka takové emoce, se kterými se úplně nechceme konfrontovat, a které způsobily, že jsme v sobě prožívání zastavili. A proto i sexualita je velmi intenzivní cesta osobního rozvoje. Může to začínat tak, že si říkáme, jo, já chci víc vzrušení v životě, chci mít hezčí sex, ale když se pak na tu cestu vydáme, tak zjišťujeme, jak je to provázané s kvalitou našeho života vůbec, s naším celkovým životním prožíváním. A že to stojí za to. I když někdy potřebujeme projít i temnější údolí, kdy se z nás vynoří pocity, kdy například se konfrontujeme s tím, že nemáme rádi sami sebe, že sami sobě něco vyčítáme, že se cítíme nepatřičně, že cítíme nějaký smutek nebo zlost a objevují se v nás pocity, které bychom si nepřáli. Ale když je dokážeme s láskou přijmout a jenom tak nechat projít a uvolnit, tak se pro nás otevírá úplně nové pole prožívání. A to je právě to, kdy i sexualita přestává být problém, přestává být úsilí, přestává být něco, na čem musíme pracovat s takovým určitým, i řekněme, až vyčerpáním, a kdy se začne rozvíjet ve své kráse. Co to znamená? Já bych danému páru doporučila, přijďte na kurz pro páry, kde pracujeme i s vědomým milováním, s dotekem a současně vám tam předáváme takový docela jiný pohled na sexualitu, kde není tlak, není očekávání, není výkon a kde je naopak mnoho přijetí. Současně ukazujeme cestu, jak sebe oživit v těle, jak se v těle probudit, jak víc cítit, jak víc prožívat. A to znamená prožívat víc nejenom vášně, ale prožívat i víc lásky a blízkosti. A pak pro takový hlubší ponor do svého těla a do sebe je 10denní výcvik Kortač, který je určený jak párům, tak i jednotlivcům jako individuální cesta velmi hlubokého sebepoznání a sebeoživení. A i tam se rozpouští různé bloky, které máme kolem vnímání sebe, které máme ať už vědomě či nevědomě kolem sexuality, kde se uzdravují různé zraněné části z nás, tak, abychom byli plnější, silnější, ukotvenější a sebevědomější.
A když tuhle cestu nastoupíte, tak zjistíte, že zlepšení sexuálního prožitku je v podstatě jenom taková třešinka na dortu, protože to, že začnete měnit sebe na úrovni těla a sexuality, znamená, že se začnou rozzařovat, rozpohybovávat i další oblasti vašeho života. Určitě chci říct, že pokud nějakým způsobem zápasíte ve svém intimním životě, máte pocit, že vám to nejde, že třeba nepodáváte ten správný výkon ve smyslu nestojí mi, jo? Což je obava a i zkušenost mnoha mužů, nebo neuspokojím partnerku, nebo nejsem dost přitažlivá pro partnera, nevzrušuju ho, nedokážu ho zaujmout. A často se na těchto trápeních podílí naše vnitřní bloky, naše výchova, společenské klima. Ale tohle všechno jsou zkušenosti, které vy pro sebe můžete změnit. A to, že vás to teďka bolí, tlačí, jo, že to je ten trn v patě, je v podstatě i příležitost. Protože kdyby to netlačilo, tak by vás to nevedlo na cestu dalšího zkoumání. Ale tím, že začnete dál zkoumat a dál se rozvíjet, tak pro sebe získáte mnohem, mnohem, mnohem víc. Možná ještě tady přidám pro ženy, i když ta otázka byla na muže mířená, ale pro ženy mám i takový kurz online, který se jmenuje Láska, tělo, intimita a ten je pro oživení ženy ve svém těle. A často nejen partner je zodpovědný za to, jak se odvíjí sexualita, ale samozřejmě i my ženy. A i u nás platí, že když jsme odtržené, když jsme v myšlenkách, když jsme odpojené od svého těla, tak ani to naše tělo není úplně pozvánkou pro naplňující šťavnatou sexualitu. A my se chceme otevřít, oživit, být naplněné životem, protože to je způsob, jak se cítit dobře ve svém těle, ve svém světě, ve svém životě a současně, jak předávat radost i svému partnerovi a zažívat krásné milování.